если сядем мы на танки, мы разрушим ваши замки. Бойтесь, бойтесь, олигархи, мы из пешек сразу в танки. Русская революция, революция, сразу революция, это русская революция, революция, сразу революция, это русская. О, курва! Zdravím všechny, tady je Flagian.cz a vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na další novou hru a tentokrát to bude The Lego Movie Video Game, což je vlastně herní adaptace nového Lego filmu, který jsem sice ještě neviděl, ale rád bych se na něj podíval, prý je dobrý. Ano, další Lego hra. Avšak Lego hry jsou moc fajn, už jak byly němé, tak i teď jak jsou mluvené, tak obě varianty jsou skvělé, ten humor je skvělý. Avšak nedokážu o sobě říct, zdali jsem milovník Lega anebo ne. Samozřejmě hrával jsem si, jak jsem byl malý, rád jsem těm postavičkám trál hlavy, dal krásný plášť a rád jsem tam mezi těmi postavičkami vyvolával konflikty, ale to vše, samozřejmě jak stoupnete na Lego, tak to není žádná sranda, to docela bolí. Ne, musím to říct dramatičtěji. To sakra bolí! No a je tady další hra, uvidíme, co od ní můžeme očekávat. Mimochodem, tato hra mi byla poskytnuta herním internetovým obchodem, to je pohoda.cz. Takže pokud se vám tato hra líbí a chtěli byste si ji koupit, zaměřte do popisu videa, kde je odkaz na jejich e-shop a tam si můžete buď tuhle hru, anebo nějakou jinou hru koupit. Potom, jak je místečko, kde můžete zadat kupon, tak můžete zadat kupon Flygun a máte nějakou menší slevičku. To je vše pro úvod, nebudeme už to dále zdržovat a půjdeme hrát. A mám pro vás menší otázečku. Chtěli byste vidět tu největší party, co kdy existovala v LEGO světě? Ne? Nemáte na vybranou, stejně se na ní podíváme. Tak. OK, Y, já teď nevím, jak na tom ovladači, tam je XY, ale Ačko, to je tohle, jo, takže už vím, co je Ačko, už vím, co je Y, to je skvělý. Y, to je tohle. No sakra, to je party! Doufám, že ráno nebude bolet hlava, to by byla velká škoda. X je tohle, nebo... Tak X je tohle, dobře. Tak. Ačko, není problém. Tak. Stavaři tady mají přestávku menší, dávají si salátek s rohlíkem. No a u toho si ještě tančí. Kurňa. Tak, už nejsem zmatený, ještě tři. Tak, poslední. Je to tam. Bylo to úžasné. Až mi z toho stekla slzička. Úžasné, úžasné, úžasné. Tak to přeskočíme. Ano, vím, že jsem úžasný. Moje taneční pohyby jsou na úrovni pana Travolty z pomády. Ano, já vím. Děkuji vám. No a tady máme nějaké fešné kalhotky. Krteček a kalhotky. Ano, krteček a myšiny kalhotky. Od myšky. Ano. Takže, tohle jsme potřebovali sezbírat a teď potřebujeme udělat následující věc. S touhle ženskou musíme vyskákat tady a jo, tady jsme museli ty repráky opravit ještě předtím. Nedávám tuhle hru úplně od začátku, protože ze začátku to bylo docela nudné. Tam byl Shakespeare a Kleopatra a proti někomu bojovali. Trošku to bylo divný, takže jsem si to vybral až odsud. Button 3, tady teď pracujeme na stavbě. Musím říct, že tahle hra zatím není nějak skvělá a vůbec jsem o ní, já jsem vůl, vůbec jsem o ní neslyšel ani, že by se měla vytvářet a najednou, surprise motherfucker, na Steamu na hlavní stránce je The Lego Movie Video Game, tak jsem si řekl, další Lego hra, to musím zkusit, tak, tady tohle, teď to bude tady tohle, výborně zaprašám. Tak vše. Výborně. Pořád nám do toho hraje ta cool hudba, což je skvělé. Button 4, vyskočíme tam. Ajajaj, tak teď. Ještě, že tam. Není na tom Miley Cyrus, aby tam tančila a zpívala. Na té kouli, to by byla konečná, fakt. Tak, musíme to zničit. A tak, napřáhnout, a bim, bim, ještě jednou, to se nějak špatně ovládá,
Bim, přímo do rozkroku. Ještě jednou. A je to tam. Ježíš, už je tančit jak Miley Cyrus. O co? O co? I came here like a wrecking ball. Ah, tady je asi ukázka z filmu. Nemusíte ani chodit do kina. Stačí kanál youtube.com/flyingcz. Ano, taky miluju krosany. Ano, a párky, párky. To je tým tvrdých párků. Obří párky. A ne, počkejte, počkejte, chlapci, počkejte, okej. Okay. Potkám se s vámi tam, ano. O, oh, tady jsi. O, oh, co to má? Něco jsem slyšel. Zdravím, asi tady, asi bys tady neměl být, ano, to jsou ty pravidla. Měl bych to nahlásit. Ano, musím tě nahlásit. O, oh, ta, ne, tak tebe nenahlásím. Tebe nahlašuju za 3 minuty v mojí posteli. No, to si posral. To si posral, chlapec. Už si mohl užít Valentína. Jo, mimochodem hezkýho Valentína. Ano. Tak. Tím bych chtěl pozdravit moji lásku, Flygana, jsi úplně nejlepší. A taky moji druhou lásku, počítač, už to budou 3 roky. Taky. A... Ma. Čem? Užijte si to. Dneska je den, kdy kluci musí zamířit svoji ruku do peněženky a hodně to utratit, no. Nevím, co teď vůbec go, naposledy si pamatuju tu hezkou ženskou. Tak, tady si poskočíme a zase padáme. Výborně. Tak, tady se stačí akorát vyhnout. To by nemělo být těžké, v tom už mám několika letou praxi. Ano, když vystudujete tu střední obornou let's playerskou, tak na tyhle věci jste připraveni. Wow! Wow! Skvělé! Skvělé! To se mi líbit. Tak. A opět filmová část. Je ta žena. Žena. Měl bych se toho dotknout. Au. Dotkni se toho. Dotkni se toho. O, oh, Vitruvius. Ten film je asi hodně divný. Já chci zazrát za Shakespearea a Kleopatru, to bylo nejlepší. Okej, to se stalo a my jdeme dále. V této hře prý můžeme hrát až za 90 různých postav, to zahrnuje Batmana, Supermana a další skvělé lidi. Já tam sice nejsem, ale možná někdy budu. Flygon. To je srandovní. A přitom je to jméno od Pokémona Flygona. Kdo by ještě nevěděl, tak moje jméno vzniklo podle Pokémona Flygona. Děkuji, těšilo nás. Dobře, jdeme na další misi, to přeskočíme. Hrajeme za paní Prsatou, super. Takže my musíme následovat ty zelené kostky. Protože ty nás zavedou k cíli. Výborně. Paní Prsatá. Výborně. Zdravím, hoši. Zdravím týme tvrdých párků, těší mě. A tady jsme ve městě, tady můžeme dělat nějaké blbosti. O, to fajn, o to... Doufám, že líbit. Výborně. No, tak uhněte. Salamove,
Ženská řídí, na to si musíte dávat bacha. Ženská za volantem, to je horší jak cigan za volantem. Tak. Ale ta ženská to aspoň neukradla. Dobrý. Konec trapných srandiček. Musíme tady, dobrý, tady pěkně si zaparkovala, chválím. Ano, tady to, tady si vyskočím a tady si poskočím. Ano, opravdu na to má. Super, teď nahoru. Paráda, další načítací obrazovka, načítací obrazovka, načítací obrazovka. Špatný policajt. Probuď se, no tak probuď se. Kde jsou nějací ti stavitelé? Dobré ráno, probuď se. O, oh, to je špatný policajt. Láři. Děti, nepijte energiuše, protože takhle, tohle, takhle vypadáte, no, takhle vypadáte, takhle vypadáte. O, oh, on se proměnil, teď je to dobrý policajt. Oho. Mu vadí to, co má na zádech, to je něco tajemného. O. Je v tavící místnosti. Ne! A, co já ovládám? O, paní prsatá! Děkuji. Tak. To se taky stalo, vůbec nechápu, o co go, ale to vůbec nevadí, to jsou LEGO hry, tady nemusíte chápat smysl, tady stačí, že sbíráte ty stříbrné a zlaté mince. A máte se dobře, tady akorát pobijete pár špatňáků, pomůžete paní prsaté. No, postavíš to? Nebo to musí udělat paní prsatá? Paní prsatá to udělá. Paráda. Laser, ano, tak tam naskoč, děvče. A měli bychom to zničit, čím se střílí jedničkou. A stala vista, baby. OK. To destroy gold, zlaté LEGO objekty, takže mám zničit tohle. Ano, uděláme tetování, napíšeme tam nějaký krásný citát pro svegery, jako třeba z, odpouštím, ale nezapomínám, to je úplně nejlepší tetování, co si můžete nechat natetovat, to doporučuji všem, hlavně pokud vám je 14 a méně, tak je to úplně nejlepší nápad. Ježiši, někteří si to ještě berou vážně, tak pokud to nechápete, tak to myslím ironicky. Já nemám rád tetování, malé tetování, kde jsou nějaké citáty anebo andílci, popřípadně nějaké květinečky. Nie, to je špatné, to je špatné. Tak, teď potřebuju tady pana šéfa, protože on má u sebe takový vrták. On je hrozně fajný, on dokáže takhle provrtávat věci. Super. A on pak, když takhle chodí, on může chodit a vrtat. To vypadá strašně... Dobrý to je. Už tam skoro jsme v tom cíli. 100 metrový běh na vrtáku. Těší mě. Tak. Teď je zase pobijeme, pomůžeme paní prsaté. Super. Tak. A musíme najít ještě tři části. Ještě tři části, tak. O ne, ten laser tam nemůžeme. Chudák paní prsatá. Paní prsatá dokáže vyskočit tady. Tady ve hrách dokáže už ženy vyskočit výš než muži, což je trošku diskriminující, ale ženy byly od jak živa takové ohebnější, no takže. Takže to nevadí, takže souhlasím, souhlasím. Omlouvám se, já jsem dneska nějaký si nemocný. A neměl jsem tam já něco vzít? Já jsem to tam měl poskládat asi. My to musíme zničit. Vždyť to je zlaté.
A už to červená. Ohoho. To mě se líbit. Kdyby tahle paní prsatá měla fanpage na Facebooku, hned jí tam hodím lajčíka. Koment. Dobře. O tom, jak má hezké oči, tak. Hlavně nepadej. Super, to jsem potřeboval, to jsme potřebovali. A... ano, teď tady potřebujeme dostat pana vrtáka, ale on se tady jen tak nedostane, protože není tak ohebný. A... v tom případě... musíme nějak pomoct. Ale jak? Ale jak? Tady potřebujeme pana vrtáka. Tady nemůžu nic udělat. Ne? A. To je vůl ta ženská. Když začnu i někdy přemýšlet, tak mi to docela jde, ty hry. Dobře. Ne, ty tam počkej a ty to poskládej. Co se stalo? On to neumí skládat, to musí všechno dělat ta ženská. No, takhle to chodí na tomhle světě, no. Co už. Já tu verím čehlým perem, že se na to nevyserem, on tu kuká na zapasy, mě to může drbnout asi. No, asi takhle. Tak, teď potřebujeme pana vrtáka. O, paráda. Jak je šikovný, jak mu to krásně jde. No. Yeah. Dobře, tak máme druhou část, ještě potřebujeme jednu třetí. Tak kde je? To však nevím. Ale brzy se to určitě dozvíme. Button 3. Dobře. Ah, tam je. Tak, teď naprosto vím, co mám dělat, protože je to ozlacené. A když je to ozlacené, to znamená jenom jedinou věc, a to, že potřebujeme použít laser. Výborně. Tak, pokud pan vrták chce se zbavit nějakého mateřského znamínka nebo tetování, tak může přijít. Ano. Ano, mateřské znamínko z hlavy. Ah, tak ne, no, nechce. Dobře, mohli jsme ho vypálit, no. Dobrý, dobře, zlato. Podíváme se, co říkají ty cigánské karty. Super. Tady stačí akorát pobít tyhle roboty. To by neměl být problém. A teď už tady jenom vyskočíme. Ano, vyskočíme a máme třetí část. Ha! Možná si někteří stěžují, že poslední dobou, nebo já nevím poslední dobou, ale že tohle je prostě blbost, že bych měl natáčet radši nějaké střílečky. Ale já jsem chtěl prostě můj kanál udělat takový, že tady budu natáčet nové hry. Že jakmile něco vyjde, tak já to chci natočit, abych vám ukázal, co to je za hru. Tak, my tady potřebujeme dostat pana vrtáka. Ne, my tady teď potřebujeme, jo. Tak, paní prsatá se o to postará, my tady zmáčkneme button 3. A jdeme stavět, tady tohle nechápu, když to je úplně primitivní. Okej. Okay. Já to musím udělat rychle, ale, tak tohle, super. Přicházíme o penízky. No tak. Debilní analogy, tak. Je to tam? A ještě něco? O můj bože. Tohle, jo, dobře. Teď tři částky. To bude hardcore. Tohle? Už mám nula, ach jo. Blbý analog. Takhle. Nedostaneme extra peníze, no, tak co už, no. Tak si to šampáňo. Teda, rychlé špunty dneska nekoupím. A žebřík do pekla! Highway to hell! Tak, jeden žebřík do pekla. Jedeme, kotě. Hasta la vista. Uvidíme se v Mexiku. Aha, tak ne. Tak, co tady máme? Nějaký generátory, karburátory, alternátory, terminátory tam máme. Termistory. Tak, co s tímhle? Co s tím uděláme? Aha. To by šlo. O, tady máme zase nějaký laser.
To není dobré, to mě se nelíbit. Ach jo, to stačilo akorát rozbít. No, dobrý. Jako byste nic neviděli. Takový menší Lego fail, to se stává i těm nejlepším rodinám. Tak, teď stačí akorát... Jo, super. Menší asasinská stealth akce. A nechápu, jak někdo může být takhle křivý a netrefit se. To je jak ti roboti ze Star Wars, jak se nikdy netrefovali. To je síla. To je síla tohleto, no toto je maras. No. Tak, tady to akorát stačí, když to pošplhá. Půjde teď nahoru. Oj, stává se. Ach jo. Dobrý, pořád se netrefují. To není... Kdyby byla jejich přesnost v procentech, tak je to v mínusu. No. Tak, a jak se tady dostane pan otvírák? No. Aha. Pan otvírák. Jak se tady může dostat pan otvírák? To je otázka? Za 100 000 korun. Pane Vladimíru Čechu. Já bych chtěl zavolat přítele na telefonu. Moji babičku Evu. Dobře, to by nebyl určitě problém. Tak, co by mi poradila ona? Co by mi poradila ona? Otevřít ty dveře. Rozhodně otevřít ty dveře. My musíme... Jo, děkuji! Děkuji! Děkuji, babi. Skvěle si mi poradila. Dobrý. Nic se nestalo. Teď bude jako nová. Byla na operaci. Plastické. Jak Michael Jackson. Sice není ještě černá, ale co už. Ne! Postarej se o něj. Braň svoji ženu. A miluj ji v jakékoliv situaci, když už je ten Valentín. No. I když má jahutkové dny. No. Si myslím. Tady se s nima vypořádáme. Teď zase polezeme. Typická LEGO hra. Typická. Ajajaj. RPG. I repeat. Proč by To bylo chytrý. Ten měl ale aimbot. On se nějak nápadně... trefil. Tak, musíme se postarat o tohle. Co tady ta ženská dělá? Je úplně blbá! O můj bože, button 3. Tak. Super. Ještě. A ještě, a je to opravený. Tak, teď tam můžeš kotě, no. Ale teď musíš zas nahoru. RPG is down. I repeat, RPG is down. Tak, teď už by neměl být vůbec žádný problém tímhle běžícím pásem to proběhnout, super. A... Dobrý, to se stalo. Běž to opravit, na to si dobrý. Instalátor záchodů, ještě, že ho tady máme. No. Jako nový, tutový. Vozím sebou hity tutový, tak. Teď to už můžeš krásně provrtat. Je to tam. A jedeme pryč. Do Mexika. Dobře, dosáhli jsme checkpointu a já si myslím, že by to pro tohle video mohlo být všechno, protože takovou jednu misi jsme si ukázali a... To naprosto stačí k tomu, abyste si o téhle hře udělali vlastní obrázek. Je toto hra dobrá nebo špatná? Můžete to napsat do komentářů a pokud se vám líbila až natolik, že byste si ji chtěli koupit, tak běžte na internetový herní obchod. To je pohoda.cz, tam tuhle hru máte za nějakých 689 korun, pokud se nemýlím, takže sami jste do popisu, kde je hodně odkazů, je tam odkaz na právě tenhle obchod, na moji facebookovou skupinu, na můj Twitch, kde... Docela, ne často streamuju, ale čas od času si tam streamnu něco.
a máte tam další užitečné odkazy. Mějte se krásně, mějte ten nejkrásnější den, co existuje a čau!